Čau. Zdravím vás. Přímo teď jsem právě dorazil ze studia, do studia po daleké cestě ze San Francisca, kde byla včera tisková konference společnosti Apple pro strašně úzký kruh novinářů, kam jsem se jediný z České republiky dostal. A tam nám byla představena modelová řada pro rok 2019. A já si myslím, že se fakt máte na co těšit. A proto jsem teď tady takhle rychle ještě udejchaný, abych vám to pěkně zatepla naservíroval. Podobně jako Samsung zjistil, že ve střední třídě jim ujížděl vlak a pro letošní rok pro vás připravil pecky ve stylu S10, A50, M20 a tak dále, na co se ještě můžete těšit, tak stejně tak právě zareagoval rychle Apple, no a dramaticky otočil kormidlo téměř o 180 stupňů. No a tím pádem je rozhodně se fakt ale na co těšit. Samozřejmě tohle není recenze, a zakázáno bylo i natáčet a fotit, ale o pár naprosto klíčových věcech se můžu s váma podělit už teď a ukázat vám alespoň rendry, který se nám podařilo tak jako pokoutně získat. Mě osobně nejvíc potěšilo, že letošní řada po vzoru MacBooků a iPadů Pro konečně dorazí s konektorem USB-C. No a jedná se tak po mnoha letech v konektoru prakticky o revoluci. Majitelé telefonů s Androidem se určitě už klíbnou, že tohle mají asi oni už dávno, že Apple pouze dotahuje, ale poslyšte, jaký další novinky se objeví a kterých je naopak Apple přímo inovátorem. Nejzásadnější změnou, kterou pocítí opravdu každý, je asi displej, který nově pro Apple vyrábí firma Hoshimoto Electronics z Japonska, no a která nedávno překvapila se svým patentem na přední kameru přímo v displeji. Nemusíte už tím pádem řešit absolutně žádný kompromisy v podobě nočů, průstřelů nebo výjíždějících kamer a v případě, že kameru aktivujete, pouze se ta malinkatá část displeje zprůhlední a ta čočka kouká skrz. Do jediný kamery se tím pádem ještě integruje i Face IDčko, což je opravdu skvělý. Nový iPhone 10SS, jak se bude novinka jmenovat, bude tedy absolutně beznočová. To ovšem není vše, protože do displeje se integruje ultragigantická čtečka otisků prstů, která bude fungovat pod celou spodní polovinou displeje. Nemusíte tím pádem už hledat to malé místečko, kde se zrovna dotknout prstem. Další zásadní změny doznají zadní fotoaparáty. Nově jich bude na zádech rovnou 6 ve dvou modulech po třech s duálním laserovým bleskem. Přesnou konfiguraci foťáků ještě neznáme, ale mělo by se jednat o integraci technologie PureView od Nokia, kterou Apple v těchto dnech kupuje. Ano, samozřejmě slyšíte dobře, Apple právě dokončuje akvizici společnosti Nokia, zejména kvůli sekci fotoaparátů, no a týmu, který se na jejich vývoji podílel. Dočkáme se tedy pravděpodobně stejně skvělých fotek, nebo a doufám, že ještě lepších, jako jsou u Nokia 9, protože všechny foťáky by měly fotit najednou a souhrně by měly dosáhnout 100 megapixelů. To bude samozřejmě ještě sebou nese zvýšený nároky na paměť RAM a úložný prostor, který jsou teď integrovány, poslyšte, do jediného čipu s názvem A13 Monster Edition. No a kapacita úložiště bude začínat na 1 terabajtu a s maximálně možnými 4 terabajty. Díky tak ohromné integraci do jednoho modulu ušetřil Apple spoustu místa, no a tím pádem se do hry vrací po letech konečně zase žádaná zdířka pro 3,5 mm jack. Představena bude v září ještě okleštěnější verze s názvem iPhone 10SS Mini, jejíž výbava bude shodná, pouze místo 6 zadních foťáků, tam budou k dispozici pouze 3 a úložiště bude začínat na 64 GB, ale k dispozici bude slot na paměťovou kartu microSD. To se vám ale ještě neřekl, že tam bude super skvělá baterka. Díky ní ten telefon vydrží 5 dní na jedno nabitý, a to pořádný zátěže. Spekuluje se možná i o takových těch power článcích, jako si plníte zapalovače tím gásem, ale to tam asi, to byl spíš takový jako jenom hoax, to si myslím, že rozhodně tam nebude, ale 5denní výdrž na iPhoneu, to je něco, co jsme tady fakt ještě neměli. Oba modely budou k dispozici hned v základu ve 4 barevných provedeních. Kromě klasický Gradient Black se tak ještě dočkáte barev Vomit Green, Briefing Corpse a pro dámy krásná Vagina Pink.
To nejlepší ovšem čeká nakonec. Prodejní cena. Kdo by hádal, že cena bude přes 50 tisíc, tak tentokrát se hluboce mýlil. Prodeje Apple totiž klesají a Apple si dal za cíl pro letošní rok se vrátit na pozici světové jedničky. Model 10 SS bude za neuvěřitelných 19 990, no a nižší 10 SS mini za 14 990. No a to jsou ceny na Apple nevídané. Na start prodeje je připravena ještě speciální promo akce ve spolupráci se skupinou AC/DC, která se chystá v rámci kampaně na celosvětové turné. V případě zakoupení lístků na koncert této skupiny vám bude ještě cena vstupenky sloužit jako kredit na libovolný nákup příslušenství. Tak co, zaujaly vás nový produkty od Apple? No a co ještě byste si přáli, aby se schválně v nových iPhonech objevilo? Tak hoďte mi hrozně moc, teď vás prosím, dolů do komentářů nějaký ten váš tip. Jinak vám díky za sledování a čau u dalšího videa.